A já jsem Karen. A já jsem Karolina. A vítáme vás u našeho pravidelného podcastu Outsider. A Insider. A když jsme Karolínu minule slibovali, že probereme šopino dneska, tak jsme udělali změnu, protože se toho docela dost odehrálo od té doby a přesně tak. A a... jsme jsem začal bych komikonem. Kde to, super. jsme byli oba dva? Mm -hmm. já jsem si to teda moc užila. Jako v pátek jsem tam byla pracovně, takže aspoň jako jsem měla možnost vidět uh, Patrika Duffyho uh, naživo a vidět listra s kteří jako byli fakt veselí chlapíci, takže to, a spoustu jako dalších, což, uh, což bylo pro mě rozhodně moc jako hezký zážitek a zároveň prostě já mám tady tyhle ty akce ráda a tam si podle mě jako přijde na svý, každý se tam může stát na chvilku jednak jako někým jiným a když zrovna nejde v nějakým převleku, což já teda nešla, já si ale už asi. vymýšlím na příští rok. Okay. Moje ségrata by určitě šla v nějakým převleku, tu znám. <laughs> Jsi tam řadce za pejska <laughs> <laughs> No počkej. Se, když o tom mluvíš. Tak jako bylo vidět už samozřejmě, když seš na Českomoravský, jedeš tam z metra, tak už potkáváš různí lidi. A tam jsme podle mě potkali největší bizár a to byl jeden, já nevím, tak 14-letý kluk, který vedl na vodítku druhýho 14-letého kluka. A to podle mě jako, to už nic nepřekonalo za mě. Tak super, ne? Tohle bylo tak super, že to už jako nic, jako za mě už nic to nepřekonalo. Ale jako mně se to strašně líbí, protože vlastně tam je strašně moc vidět, jak ty lidi, který tam jsou, se najednou cítějí být mezi svéma můžou být ta svoje oblíbená postava. Fakt tam bylo spoustu lidí, kteří si dali v opravdu práci s tím kostýmem. Co skvělý a, ty kostýmy, jako některý. No. A strašně, strašně se mi to jako líbilo. Líbilo se mi to, jak kolik lidí je vlastně mezi náma kreativních a můžou to jako ukázat takhle. Zároveň to nadšení těch lidí. Tam prostě... tam, na mě tam sála strašně jako pozitivní atmosféra, která tě jako hrozně nakopne k nějaký kreativitě. Já nevím, jak to jako vnímáš ty, jak se tam líbilo tobě a já to, dětem. Já to vnímám úplně, já jsem těch, já tím přemýšlel, to vnímám úplně jinýma očima, protože mm -hmm. já tam chodím vlastně jako s dětma, zatímco ty jsi byla se podívat na nějaký ty konference a takhle a viděla si Patrika Duffyho, nevím, jestli to byl Bobby Ewing nebo Frank z Krok za krokem. Obojí. Obojí. <laughs> Právě jako nevím, koho vlastně jako víc dělá, jestli tohle nebo tamto, tak já, moje manželka tam říká co tady stojí tolik peněz, vlastně, jako říká máčko ty konference, na který nechodíme, protože děti by tam vydrželi tak vteřinu, že jo. No jasně, tak to. A je to vlastně skvělý, Jsem na to kouká těma dětskýma očima, my tam chodíme za Pokémonama, za Super Mariem a tohle, tam tom byl takový tlustý chlapík, převlečený za Mária, tak jsem říkal, že děti, Mario, Mario, Oni, jo, Mario je tady, říkám, kde má Luigiho? Luigi, toho Luigi přišel bez Luigiho, že jo, to byl tam, byl tam sám. A děti nešly převlečený za něco? Ne, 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 ne děti nešly, děti měly kšiltovky pokémoní Pokémoni a trička Pokémoni mm. a tak a... A fotili se s EV, což je Pokémon, mm -hmm. uh, tak se tam fotili s EV to je neskutečný kostým. Vlastně v tom mm. někdo chodil, asi tomu člověku bylo šílený vedro. No tam bylo totiž hrozný horko a to bylo no. asi podle mě od těch všech počítačů a od všech těch přístrojů, který tam byly v těch patrech, ale vedro tam bylo fakt pekelný. Jediný, co mě jako vlastně jako... Uh, Překapilo, že to bylo úplně jinak rozmístění než Loni. Jo, bylo to jiný. Jiný, že vlastně Loni, ty, ta herní část byla nahoře, mm -hmm. letos to dal úplně až dolu. Mm -hmm. vlastně jako, A nahoře ale byla taky jedna, ale, úplně ale malá, jako nahoře. Ale malá, malá ano. malinkatá vlastně nahoře, to bylo jako malinkatý dole, mm -hmm. to bylo prostě obří, že jo. Prostě oni nahoře říkají, že nám přičali, říkali, tady jako, říkám, že náš jede jako Nintendo Switch, že jo. Uh, a říkám, to je to nějaký malinkatý a tam nějaký chlapík, no dole je to větší, já jsem přišel dole, dole ta úplně obří herní část, tam byl ten uh, Bartoš z Pirátu, tam pařil <laughs> nějaký hry uh, jako proti vojákům, že mm. vlastně, oni tam jako nějaký a pařili proti vojákům, což mě překvapilo, tam byli i vojáci, nevím, jestli to, jo, jo byli, byli, tam měli různý uh, vlastně samopaly a to kulomety a takhle. bohužel, jak to nezajímá děti, tak já jsem se u toho jako nezdržil. tam bych třeba skončil ne. já. Tam bych, to bych tak zajímá. to byly asi různý takové nějaký ty gamingové postavené, ne? Když tam ne, jako, tohle byly jako vojáci. jako reální vojáci. To byly, to byly reální vojáci? To, byly, to byly reální Aha, vojáci, já myslela, že jako armáda České republiky. A, a tak a to tam, jsem nevěděla vůbec. A byla tam pražská policie, že jo, uh -huh. uh -huh. to bylo jako, to byla jenom mají reální, to reální stroje. Ty chlapíci, jelikož to byly Vojáci ve službě, tak měli kukly na obliče, aby hmm. nebyli rozpoznat. To bylo super. Takže prostě, hmm. hmm. i komikon se klidá, dohromady s armádou a s policií. A ty děti to tam viděli, máme ještě malé děti, šest a čtyři, takže ty to tak nezajímá. Jako ta policie a armáda, jako což jsem rád, my jako nevedeme ke střílečkám a takýmhle věcem. To a co jako... ještě malý. Ani nechceme. Hmm. Nechceme, tam bylo spoustu her, kde se střílelo a takhle. My jsme tam hráli potom bowling a tenis a takhle. Vlastně jako a uh, Jediný střílení, co tam Edgarovi jsme povolili, bylo, že tam maloval, jako střílel barvu. Hmm. A mm -hmm. musel přebít soupeře v tom, že ho přemaloval. <laughs> to bylo <laughs> je jediné, co ho bavilo. Ale jako s těma dětskými očima je to zase jiný. No. Hmm. To... Já nevím, jestli jsi tam třeba všimnul i těch obřích deskovek, co tam měli rozložený chlapy. To byly prostě neuvěřitelný hrací plochy, neuvěřitelný prostě obrovský ty figurky, mm -hmm. kterými si tam hraje, to byly prostě třeba jakoby různí roboti, fakt promakaný, propracovaný. Na to teda jako jsem koukala a dokonce tam hráli nějakou hru, já se omlouvám, nevím samozřejmě, jak se jako jmenuje, ale prostě během té hry aby posunuli správně ty figurky na tom hracím plánu, tak to dokonce přeměřovají metrem, aby, hmm. že to bylo fakt jako na milimetry tam jako vyměřený, kam se jako ten hráč má posunout. A to teda jako musím říct, že fakt jako detaily těch her jsem tam úplně hltala. A, ale další věc, který nevím, jestli to jakoby vnímáš stejně, jako na rozdíl od toho minulého roku, že Těch prodejních stánků různých, tam podle mě bylo o něco míň. Míň? Já jsem tam hledal kšeltovku. No. Já jsem, hledal, jsem tam koupil kšeltovku, jako ručně malovanou. Hmm. A hledal jsem to tam a nenašel jsem hmm, to, se přiznám. Hmm. A bylo tam méně těch stánků. Já nevím, jestli tam byly vůbec čtyřlistek. Ne, čtyřlistek jsem tam neviděla. Právě ten jako, ten že loni tam byl čtyřlistek, my jsme byli i v Brně. Ale on, uh, on slavil v loni podle mě nějaký výročí. Takže jako to bylo hodně zaměřený na čtyřlistek minulým roce. My jsme byli i v Brně právě jako na komikonu Junior a tam uh -huh. čtyřlistek byl taky. A jsem tam hledal, protože vedeme i děti vlastně k čtyř lístku, což chceme, aby se ho kupali. Každý měsíc kupujeme nový čtyřlístek, tak jsem říkal, že nějakou postavičku zase si koupíme, nebyl tam. Ale bylo tam Super Mario, počítačová hra, ta původní. Mm -hmm. Tak to jsme jako, jsem tam Edgarka posadil, ať to jako zapaří a on jak je zvyklý na Switch. P on p tati, to je nějaký těžký. a, je... a říkám, no tohle jsme hráli my, a on, to je nějaký těžký, to mi nějak nejde. A na tom switchupe já skáče, že jo, ta, reakce je okamžitá, že jo, tady prostě máčkl a on to, než, než Mario skočil, tak gumbové už byly u něj, že jo, prostě rozumíš. Protože, jako... Mě jako trošku mrzelo, že bylo před vejplatou zrovna. <laughs> Příště to, to, musíte líp naplánovat. Tam je to drahý jako blázen. Ale mně se tam strašně líbil jeden komiks a ten byl udělaný vlastně tak, že si k tomu měl 3D braille, a některé ty stránky toho komiksu byly udělané takovou tou 3D kresbou, že si zdal takový ty brejličky papírový a vlastně ty obrázky jako si viděl ve 3D. A to bylo strašně super, to se mi hrozně líbilo. A můžeš je koupit podle mě zpětně, ne? Někde jo, jako... určitě to bude. Oni mi dali uh, nějaký, to, nějakou vizitku na své stránky e-shopový, takže, takže se určitě na to mrknu, protože to mě naprosto nadchlo a... A vůbec, jako ty komiksy tam jako byly moc pěkný, spoustu tam bylo vlastně těch kreslířů komiksů, co tam seděli a přímo jako kreslili. Jako pro mě to byl zase tak jako minulý rok, jako velký zážitek. Mně se tam moc líbí a já jsem rád, líbí že, se mi ta energie. Já jsem rád, že to je vlastně jako v Čechách, že to hmm. sem přišlo, ta kultura, to komikonu, že se tady... Ty fanoušci můžou vyblbnout. Dělají to a, moc hezky. Hlavně, že sem jezdí akce. ty celebrity, že to není jenom o tom, že se převlíkneš, ale máš tady ty svoje hrdiny. No, to je Byl super. Tady Herkules, že? Prostě byli tady z, uh, z Červeného tropa a tak dále. Vlastně strašně moc vlastně jako těch. Herec, co pastitů. hrál ve Star Wars 3PO, že? Přesně, jo? jako si máme rozhovor, uh, máme jako pár rozhovorů jsme udělali, podle mě. Se sorbem, že jo? Mm -hmm. S tím. Ale to dělala a, Terka? To dělala ja. Terka, takže budou na extra e, CZ. Mm -hmm. <laughs> Ale jsem zvědavý, kam to půjde, protože podle mě jako ta komunita se zvětšuje a zvětšuje. A hlavně, jak se dělá komikon ještě junior, tak se jako buduje nová komunita. Určitě. Naše děti jsou úplně milují Comic Ty děti tam byly skvělí, Viděl jsem, jak je rodiče prostě oblíkali do různých, jako tam bylo mrňavých džedájů. To bylo neuvěřitelný. Já myslím, že příští <laughs> rok půjdeme i my, protože máme doma spoustu uh, těch převleků. No to pře byste jako... měli. Já se právě dím, máme, že jste nešli máme už převleky letos. Jako na... <laughs> pokémony a na různý, jako mm -hmm. Rubinka má různý jako kostýmky a tak. A, jako, a dokud oni nechtějí, tak do toho nejdem, že My to jako, budeme nutit. Já si myslím, že příště, rok už budou chtít. <laughs> a uvidíme, jako je to fakt, jako za mě to bylo jako povedené. Není to, to, to tam strávit tři dny, jako pro mě. To asi ne. A to musí být jako fakt fanoušek, který chce jít na ty konference, jako pro nás mm. jako s dětma. Je to fakt na jedno dopoledne mm. Jako co, jsme byli od deseti do půl druhý mm -hmm. a stačilo nám to. Jo, my jako... jsme tam jako taky byli asi řekněme nějaký tři, čtyři hodiny a spíš jsme tak jako nasávali tu atmosféru, taky jsme úplně se tam popravdě nemačkali, nešli jsme jakoby na, na ty konference, protože jsme si chtěli taky užít ten hezký víkend někde venku, ale... Fakt Byli bylo jsme z toho natřený vlastně. Právě, to fakt bylo hezky, ale měli vyprodáno. Celá sobota hmm. byla úplně vyprodaná. Jsem myslím, že neděle určitě taky, tam bylo spoustu lidí. No a v pátek a... tam byly obrovské fronty. Před tím zahájením, to začínal někdy kolem druhé hodiny, tak fakt, když jsme tam dorazili, tam byly prostě před tím outučkem jako obrovský fronty lidí, čekali na to, těšili se. Fakt super. Jako kdybych tam šel... S bez dětí, tak si umím ty tři dny představit, že bych si to jako hmm. rozložil a řekl bych si, teď jdu sem, teď jdu sem, zítra si udělám tohle, protože on mluví dneska i zítra, tak jako si to poslechnu zítra. Jasný. A takhle bych to... Vím, že Honza Bendix s Lukášem Rejmanem, tam byli taky. Mm -hmm. Ty se potkali s Bobby Ewingem. S Já Patrickem jsem Duffin. potkala Evu de Kastilu tam tam, tam taky byla. <laughs> ta tam taky byla, ta tam byla se synem. Se synem. Prostě jako, tam bylo spousta lidí, prostě, který jako tohle mají rádi. A jsem zvědavý, jako už děti už se těší třeba na Comic Con Junior v Brně. Doufám, že bude. no měl by být, říkali to zíno, podle mě na zahájení. Říjno podle mě to bude, nebo konec října, začátek mm -hmm. listopadu. Je to v Brně, takže my zase si uděláme výlet do Brna. Uh, jsem tady řešili v listopadu Marketa a říkal, že Brnězo není. Ano, v Brně zoo je. <laughs> tak možná tento <laughs> práci jdeme i brněnský zoo. Ale bychom nemluvili o komikonu, protože Přesně, uh, stále pokračuje Survivor. Ano. Kde už se to chýlí, uh, podle mě natáčení se chýlí ke konci. si myslím, že brzy bude známý vítěz. Uh -huh. Finále jako takový, podle mých informací v televizi nebo na voju, bude v červnu, takže to bude fakt dlouho to je trvat. To dlouho trvá dlouho, teda, dlouho, to trvat. Dlouho. Ještě vlastně, než uh, se odhalí, kdo to vyhrál, mm -hmm. dejme tomu, podle mě to plus-minus dva měsíce ten rozdíl. Hmm. Jsem na to zvědavý, jestli to unikne ven, nebo ne. Já to asi vědět budu, já jako zjistím, kdo to vyhrál. Já to asi taky vědět budu. <laughs> Ti to řeknu. <laughs> to potom řeknu. Jako licinky. Ale mi to, já to potřebuji vědět, protože kvůli práci, abych se jako na to připravila hmm. takhle. Ale teďka aktuálně, kdo je venko, vypadli Filip a, a, Jakub. a Jakub. Tento týden vypadne Ivana Jerešová. Mm -hmm. Na to jsem zvědavý, že to je, já jsem zvědavej na to, jestli to je ten poslední, taky to poslední vypadnutí, jako že chci odejít. No, už by bylo na už čase. Už by bylo na čase. Už by bylo na čase. Jako nevím, no, ten Jacob jako mě trochu mrzí, protože jako byl to takový jako hráč, který mě tam osobně jako nevadil. On dělal <laughs> konflikt. Na nějakecký... Ale tak to je tam potřeba. To je právě, že udělal konflikt, to je potřeba. To je jako... potřeba jako. Já to budu opakovat. Já teďka, abych si to osvěžil, ty zahraniční survivory, jak se na nějaký koukám, a mě přijde, že tady to nikdo nehraje že jsou, že v Čechách jsou to všechno ufňukánci, kteří o Survivoru neví vůbec nic. To jsem říkal, to říkám celou dobu, A mm. ale teďka, jak na to koukám, tak mi přijde, že tady vlastně se to jede strašně moc na osobní rovině. Mm. A když jako s někým vlastně jsem špatně, jako, že ty lidi se neumí odprostit od toho, že jsme v nějaký show, to, že jsi někde zavřený s nějakýma lidma, a teďka myslím to Jakuba, jo, mm. který ti nesedí, neznamená přece, že s ním nemůžeš hrát. No jasně. Rozumíš? Jako, ty tam nejdeš hledat si životní přátelé. My kdybychom tam byli, tak jsme si jako rozumíme. Ale no. já bych tě podrazil. Tak, jako... Normálně bych tě poslal domů. Ale <laughs> že mě to ani nepřekvapuje. Normálně bych A já tě jsem takový, Já jsem takový dobrák bych zase. Tě využil, tě, aby... jo? bych tě využil. A takhle bez mrknutí oka by no, šla domů, prostě tak to čau. Vidíte, no, tak. A, a, oni, já jsem teďka viděl, dneska tady byl mít Sebastiana za chvilku. A jsem dělal s ním rozhovor na Evropě 2. Oni se ptali, jestli by vyhodil Mikíře nebo Martio Prágra, A on hmm. si se no neměl rozhodnout a říká, asi bych vyhodil sám sebe. Ty vole, že Ty wow, by jako já bych řekl, no by šel asi Mikíř a pak bych hodil Prákra, protože je to uh, větší nemehlo než Mikýš. tak bych s tom Prágrem vyhodil Mikíře, pak bych vyhodil Prágra. No, prostě je to hra a tady hmm. to nikdo nehraje. Rozumíš? Prostě... Já tomu rozumím, jako ale vlastně i, já jsem koukala teda, přiznám si, že ne zatím na úplně celý, ale uh, Jacob teďka dával na svém Instagramu veliký uh, povídání o Survivoru má to asi tři hodiny, takže viděla jsem první hodinu a půl, ještě mi hodina a půl zbývá. On, on byl na bali a neměl co dělat. Neměl co dělat, konečně dostal telefon, protože říkal, že jako byl dlouho bez, te nebo takhle, ne telefon, ale sociální sítě, protože to ještě nechal svý ženě a nevím, jestli bráchovi, kamarádovi. To je manželka nebo jedna. No, ta myslím si, že Snowbanka minimálně. Jo. A on vlastně jako sám říkal, že a to je to samé, co tady říkáme my, že možná Survivor bez celebrit by byl jako lepší. No jako s tam, ale který o to si A nebo celebrity, jako, který ne? o to zabojují a fakt to jako chtějí hrát. On teda Vy. jako odešel a sám na sebe prý jako naštvaný, že chtěl jako bojovat víc, ale odešel kvůli jako zdravotním problémům. Chápu, zánět v uchu dost bolí. A nechtěla bych tam být asi se zánětem v uchu, když se tam šploucháš celou dobu ve vodě. Hele, ale zase ho nevím. asi zastávám. Já nevím, já, já, nevím. já mu věřím. Už Uši bolej, já Praž jsem to tam zažila. tam byl po operaci uh, toho uh, hemeroidu, rozumíš? Prostě hmm. jaký mohl jít domů. A pak to skoro vyhrál. No a ta, jako ale... pokud je tam možnost, že ty hry nemusíš hrát, hmm. Tak on já jsem to poslouchal taky chvilku, on říká, že mu tam nejvíc vadilo to ticho, že tam bylo ticho. Jo, a že, že on to, měl to, to šumění. No, v, že mu vždycky tý... pouští ten uh, bílej šum, nebo mm, jak mm, říkal? to říkal. A hmm. třeba tam říkal, což je pravda, že mám pocit, že to vůbec nebylo, ani v jednom díle, že Verča si nějak jako zranila koleno, nebo mm. nohu si nějak zranila hodně, a třeba jako tři dny, vůbec. Nemohla chodit. On, že i to tam, tam bylo, ji tam nosili. No. no a vlastně nakonec jako zatla zuby, dostala se z toho a prostě v soutěži dál, takže jako... Je to o tom, je to o tom, tom že za, zatnout zuby, teď se ve, ve v tý se tam, tam. To vypadalo, že se zmrzačí ta holka. Ta Karolina Krejzlová, ta má zmrzačený prst, že ta si zlomila no, prst tam. To... A to, to už se vlastně nespraví nikdy. To je hmm. takhle, jako podle mě, takhle ne, ten vždycky, No, ona jako... říkala, že nějak už ho jako někdy no, asi něco... nenarovná narovná. úplně. Jako. A ty zranění tam, s tím zranění tam dochází, jako jo. Teďka, koukám na ten australský, tak ten jeden si tam zlomil nohu, prostě, protože byl těžký tak ruplo lano, spadl, zlomil si nohu, nebo... Uh, kotník se hmm, zlomil podle hmm. mě, tak skončil. Samozřejmě, no jasně, tak no, tak kotník, s tím tak, asi jako moc skončíš. Ale nezahraješ. jsou tam jako, já si myslím, že prostě tam mohl vydržet ještě chvilku, uh, neodstoupit. A třeba nenávidím Jacka, jsem v té hře, nenávidím Jacka, tak vyhodím Jacka. Zmíš, Já nevím, prostě... proč je tam tak, jakoby nechávají Zmíš, vlastně. Prostě jako vyhodím Jacka. Protože a... on jako není úplně schopný. No, a odejdu domů s tím, dejme tomu, zkusím tam být co nejdýl. Hmm. Beru ty antibiotika, kapky, tohle, tamto, prostě jako sem dám co nejdíl, Do té vody nelezu, ne všechny ty soutěže jsou ve vodě, jsou soutěže, které jako ve vodě nejsou. A snažím se vlastně jako něco hmm. pro ten tým udělat. Ale hlavně můžu doufat, že se třeba zlepší. Hmm. Jako, chápu, že hudební kariéra mě teďka jako včera zrovna přišel e-mail, že jsem ignorant, že neznám kapelu Skyline. Já samozřejmě znám kapelu Skyline, já jsem napsal klosu, že co to je jako za zpěváka. No, já vím, že on je tam je od roku 2008, že se 2008. To snad 8, zakládal. Nezakládal. nezakládal. On tam nezakládal? Uh, je od, od Skyline vznikl v roce 1998, Oni hmm. on je tam od 2007, 2008. Jo není tam jako úplně jako zakládající člen, to zase jako vím, jako zase takový ignorant, jako hudební nejsem, ale že by to byla nějaká masovka. Rozumíš, prostě jako, že by to byla nejslavnější kapela jako v Čechách. Jo, tak prostě jako by pro lidi, kteří mají o... rádi tenhle žánr a, a poslouchají ho, tak samozřejmě je to známá kapela, ale není to mainstream. No, a hlavně on už není vlastně jako, podle mě, ani tak jako moc zpěvák, jako prostě fitnessák, že jo? Rozumíš, prostě on už jako víc známe, jako je fitnessák. Jo, tak jako to on říkal, že se tomu věnuje už asi přes 20 let, no, takže to asi je. Takže no. jako, proto jsem napsal, že jako že to je jako kvůli hudební kariéře, on kdyby tam zůstal a předvedl se jako fitnessák, že fakt jako to vyhrál, nebo dostatáh se jako nikam jinam. Tak by mu to v té kariéře pomohlo podle mě víc, než to. Já si nemyslím, že by tam ohluchnul. A navíc to, to co má, ne. možná jako je něco možná nevylečitelného. Ne? No, to tom... Já nevím, jestli on to podle mě jako přímo neřekl, ale nevím, jestli je to jako tinnitus, ale zánět v uchu, jestli tam trpěl na nějaký opakovaný zánět středního ucha, to taky jako úplně nespecifikoval, jaký zánět v uchu, protože tam, tam může toho být jako víc. Oni tam tu péči mají. A on rozhodně se nesebral z ba uh, Dominikánské republiky a neodletěl do Česka k nejlepším jako tady aby uh, co to je orl uh, nebo uh -huh. říkám to správně yeah. přiznám že se nevyznám ti kam jako mají tak on nešel prostě nejlepším odborníkovi tady v Čechách aby mu zachránil sluch. Ne frajer se sebral, odletěl na Bali kde se léčil nějakýma bylinkama, tohle, tam to on tam říkal, jako, co mm. jako používá. Mm -hmm. To nebylo, jako, že by byl nějaký, jako, nějaký kortikoidy, Jo, tomu to mu tam, tam taky dávalo, Ale víš co, já zase přemýšlím nad tím, že my jsme tady jako chytří, že překonáš to tam, zatneš zuby a tak. Ale vím si, že tam zase... Jsi tam v nepohodlných podmínkách, neležíš tam doma, prostě nemarodíš. A další věci, že je to, máš hlad a to tělo se asi regeneruje o dost je to hůř. to survivor, rozumíš? Jako prostě, jo, víš do, do čeho jdeš a s tím, že nem, se zraníš. neměli jako by tam asi být lidi. měl hemoroidy a vydržel to. Hmm. Jako na začátku se všichni podle mě smáli, Vojtovi drahou který to vzdal asi po dvou hodinách na ostrově. A nakonec vlastně jsme na Vojtu drahou koupil zapomněli, protože letos je nejhorší ročník, co se odstoupení jako týče. Jo? Jako to za mě určitě. Jako, já jsem to nedávno právě jako doma nějak obhajovala, že ty předchozí jako ročníky dva, protože to nebylo viděno, uh, tak ty předchozí dva ročníky jako nebyly takhle odcházející. Že to jako třeba vzdal právě jako Vojta, který to vzdal hned na začátku a jinak jako ty potom, že jo, Gábor ten podle mě odešel, taky měl nějaký zranění nohy nebo a něco takového. A měl hlát je to sráp. No. Jako. Ale a ten uh, odstoupil na tank, který skolaboval, že jo, ten skolaboval vyčerpáním. Ale tak... to byly jakoby když to řeknu blbě, kusovky takový, no, ale tady je to horomadný, Tady ten, to vypadá, že všichni přišli jenom proto, aby to vzdali, což ten je prostě zraněn, směšný. Tomáš to zase, já měl taky zraněnou nohu, já nevím, jestli odstoupila, spíš jako prohrál a hmm. teď si nepamatuju, jak to bylo, ale na těch lidech bylo vidět, že chtějí soutěžit, že chtějí hrát ale došlo k nějakému zranění a museli domů. Hmm. To všichni odpustíme prostě, jako když se jako seš fakt jako chceš hrát. A předvedeš a se a předvedeš tam jako, se hráč. jako fakt jako hráč, tak jako a pak se zraníš hmm. a jdeš domů, je to jako OK jako za mě. Ja. Ale tady jako většina lidí odešla, uh, ještě ten Filip, uh, Kříže, který za mě bude mít třeba, to by mít do hru. Protože než tam jdeš do té show, tak podepisuješ, že víš, že tam máš bejt uh, takhle dlouho, že jsi to zařídil. Mm -hmm. On si vzal dovolenou jenom na měsíc a letěl do Survivoru s tím, že po měsíci pojede domů. Aha, on to zajímavý. reálně mohl vyhrát. A on se usvědčil sám, když teďka všude říkal, že by tam měl jen dovolenou měsíc a že by přišel v obyt, kdyby jako nejel domů. Aha. Tak to víš. Já myslela, že se mu stýskalo tak hrozně po rodině, že tvrdil. už tam nemohl vydržet. Hele, to... a co říkáš na to, že si odnes tu půlku té imunity? No, já si myslím, že to je prostě svinstvo. Jako za prvý, to jsme už tady říkali, že Bandurko je idiot. Že... Tak ta hra je trošku o svinstvech. Já no. právě moc nevím zatím, co si o tom mám myslet. Lidi to strašně hejtěj, ale zase na druhou stranu. No, mu to slíbil. Jako, to, jako mu slíbil, slíbil, mu to, ano. Že to tam nechá. A Ale zamíchá to, to zase jako kartama. Ne, za mě Filip Křížek je srap. Hm. Za mě to je nejhorší hráč Survivoru, co mohl být. To je prostě uplakánek všech uplakánků. Bůh jestli zatím nebylo ještě něco víc. Proč těl jako domů, kromě toho... Aby něco jako neprasklo aby na něj. Aby něco jako neprasklo, nevím, nechci. Jako nemám žádné informace. Já taky ne, takže proto nemám si dělám. žádné informace. <laughs> ničem, nevím. A jestli nechtěl jako něco jako ohlídat... Mm -hmm, nevím. Nevím. Uh, nevím, ale určitě neměl dovolenou další, tak chtěl jako domů. <laughs> Podle mě by ten flaster dostat měl, protože je dusrujevru s tím, že vím, že tam bude jenom měsíc. Je prostě podvod. No, je to podvod. Přijet, to je jako... A získat to ještě v rozhovoru, jako prásnout to na sebe, tak je to ještě horší. On... No, tak jako jasně, no, tak když pokud... mám nějaký takovýhle jako něco, tak snad umím ještě, držet hubu a neříct přiznal, to. Ještě že to jako, jo. fakt jako prohrál, jo. A to samý je Ráchel. Ráchel taky Mara. jako odjela. Vždyť jsme ho viděli, jak hrál ten duel. Nebo vlastně tam byly tři. dít nehrál, dít to vždycky takhle držel a pak to sám jako tak a schodil. To bylo prostě tak strašně trapný, že jsem se, já osobně jsem se jako divila, že to ten no, Ondřej mě zastavěl. On to měl podle mě jako totálně zastavit a nějakým jako domluvit, ať se seberou a začnou to fakt hrát, protože to je pro diváka. To je jako, co si myslel, jako že to nepoznáme, že jako jsou všichni lidi tak a on to idioti, pak přiznal, že, to... Když prostě. to bylo tak vokatý. Měl to zastavit a říct, hele, Filipe, víš co? Seber se. do, do prvěle, No. Jdi domů. A teďka? Jak to řekl tomu Bínovi no. vlastně? Já tě v tom duelu jako nechci. nechci. A měl to no. říct i Filipovi, já ti v tom duelu nechci. A frajere, zaplatíš si pokutu, protože čau, jako když no, domů. Jasně. A protože tady jako žádný podvod nebude. No jasně. A, a, bylo jako... by to, v, byl v očích diváku by jako vyrostl, a Filip by šel doma jak spláskanej pes, prostě jako ne, nebudu ti nic zasínat, čau, prostě na shledanou. Prostě ty už tady jako nemáš to dělat, protože jít do Survivoru s tím, že tam bude jenom měsíc, jako, že už vím dopředu, že tam budu měsíc a nechám se poslat domů s tím, že se mi stejská po rodině. Ty logo. tak jako, jako, no, je to. Já že... chápu, složenky se sami nezaplatí, když máš doma na mateřský no, ženu jasný, ale... s dítětem, ale tak jako to vím předem, tak, mne. Jako to vím dopředu, ne? To vím, to dopředu, vím že dopředu. mám byt od hasičů a že mám jenom měsíc dovolenou, prostě to jako vím dopředu. Že když jako se nevrátím za měsíc domů, tak mi vezmou byt, nemám kde bydlet a nemám práci, prostě no. jako a jako a víš co, potom v závěru, k čemu tam teda jako byl dobrý? Podle mě to jsou lidi, kteří chtějí nahonit lidi na Instagramu. A... a, tomu bude jako přesně k čemu? Bude hasit celebrity. Ne, tak jako... byl už v tom, že Praha den a noc. To vím. Tak je prostě profesionální vymetač jako reality show. Jako hmm. Příště uvidíme Masterchef, protože se naučí uh, vařit. Hmm. Uh, možná půjde do, nevím, do AZ kvízu a <laughs> Já nevím, co teďka je Ať za, dostane za show. Rozumíš, prostě jako hmm. si někam jako bude takhle jako obcházet všechno. Ale vždycky bude mít jako dovolenou jenom měsíc. Může no. jenom jednou za rok. Hmm, Může jenom jedno. <laughs> Přesně. Takže za mě jako to jako velký selhání jako ze strany produkce, že tam vůbec takového člověka vzali. Jako, divo jako, to jestli to vůbec řešejí, tady tohle. Sto. Jestli jo, to ta produkce, slovu, jako, že. No. Prostě, hmm. jako... že jako asi neřešejí, jestli si ten člověk zařídil nebo nezařídil dovolenou. To asi není jejich starost, jenže potom to takhle jako dopadne no, v blbě. Jako ten český survivor je strašně dlouhý, to si jako musíme říct, že je dlouhý, ten zahraniční trvá 50 dní. No, ale oni říkali, mysli, nebo oni říkali, oni říkali, Bína říkali, uh, že s snad dokonce ten turecký, že tam jsou snad půl roku, že trvá až půl roku, že to je jako fakt mega dlouhý. Bez jídla, to se vrací, ale jak uh, kostlivci. Nevím, jako to trošku jako nepřehnal, ale že tam jsou rozhodně díl než ještě ty český. A ty zahraniční, ta americká je nějak dlouho. Tam je vždycky je snad ještě kratší. Jako na měsíc, jako, ne? Nebo možná. No, nějakých 30-40 dní, mm, že jo, prostě mm. 50, tady jsou nějaký 75 dní, mm. to, nebo mm. 80-75 dní. K tomu ještě máš ten týden na začátku, týden na konci, že jo, prostě jako nějaké dotáčky, tohle, tam jako jaký ty, uh, že tam jako děláš rozhovory na místě a tak. Jasně, jasně. A pak jako letí zpátky. A to už máš kolik? To už máš tři měsíce, že? Jo? Přiš, tři měsíce jako v žiti. Hmm. To je jako strašně dlouhá doba. Když no, to vyhraješ, nebo, nebo, už, nebo to když se to... dostaneš do toho sloučení, kde pak už jsi jako v porotě, tak je to strašně dlouhá doba, že? Jo? Hmm. Pak proto ty, co vypadnou jako první v sloučení, tak se vrací jako otesánci, protože tam uh, 45 dní nebo 50 dní jako hladovíš. A pak se dostaneš na vilu, kde máš veškeré jídlo světa, tak od tam jenom žereš. A ten je, to jako nepřibereš to, co jsi měl, to přibereš ještě trojnásobek, že jo? No to jo, no. Jako, ne každý to potom asi ten hlad umí, umí úplně korigovat. No teďka se budou, podle mě jako třeba můj názor je taky, že třeba do konce dubna se jako na začátkem května se všichni vrátí. Uvidíme, protože fakt už tam jsou dlouho, oni jsou tam od, od ledna, ledna. Kdy... Nějaký nějaký Norbřezen, Duben, uh -huh. to jsou ty tři měsíce, jo. že jo. Tak to už jich je doma si i docela dost. Dost když je doma a pak už nevyp... ne, nejezdí domů, že jo, pak jako jo, se sloučí a jak se to sloučí, tak už tam zůstávají, což Jasně. je super. Takže pak tam je ta porota, že jo. No, oni se vrátí jako všichni dohromady zpátky, což je Jasný. jako perfektní, že prostě jako mm. se vrátí v jednu chvíli všichni do a najednou nevíš, kdo to vyhrál. Jo, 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 to, jako, jo to je dobrý, no. To je jako super, protože to nevíš a to je jedno, jako jestli uvidíš venku Mikíře nebo, nevím, teďka Jacka. Mm. Nevíš, jestli jako, který z nich jako vyhrál, protože Jasný. se vrací jako ve stejnou dobu. A teďka mm. nechci napovědět, jestli jako oni byli v finále, nevím, jestli byli ve finále, vůbec taky informace nemám. Ale jsem zvědavý, jak to bude, jak tady budou, jak dlouho se vlastně udrží to tajemství, kdo vyhrál. Protože v zahraničí to funguje tak, že se pak udělá jako gala večer. A v rámci toho gala večera se vyhlásí ten vítěz. Což mi přijde super. Tak. To mi asi přijde nejlepší. A ještě samozřejmě, jako já jsem nad tím kolikrát přemýšlela, jak asi by, by mi bylo, jak hrozně bych byla ještě napjatá čekat, jako třeba ten měsíc nebo jak dlouho to trvá, než jako uh, je potom ten gala večer, nebo jak dlouho to trvá, že se vrátíš jako z toho ostrova a čekáš na to vyhlášení. <laughs> Jaký to musí být ještě nervy, jestli tě ta porota nakonec jako vybere nebo ne, ale ten gala večer takhle jako mi to přijde jako taky lepší, než když je to potom všechno jako tam a čus konec. Určitě, já jsem třeba... A pak musíš dlouho promenže že ti skáču do řeči, pak musíš dlouho mlčet, než to celý doběhne a můžeš to vlastně no, jako no. už oficiálně říct. Ale celá masterchef funguje tak, že se natočí masterchef co jsme tady podle mě probírali, že Masterchef se natočí uh -huh. a někdy od ledna do března, do května, já nevím, jak dlouho se to točí, a začnou to vysílat v září a prosinci to skončí. Uh -huh. A tam se to většinou vlastně jako nikdo neřeší, kdo vypadne a takhle, protože ty lidi vydáš na ulici, ale vlastně jako Masterchefovi taky oni jsou jako někde na hotelu yeah. a není to jako, že by tam dojížděl, prostě jsou uh -huh. na hotelu a. Do jako z hotelu. A Jasný. jak je to přetočený, mm -hmm. tak to lidi vůbec neřeší, kdo vypadá, kdo nevypadá. Protože, je, protože je, je, je. potkáš Honzu Albrechta na ulici a je to nám, tak víš, že to je přetočený, tak se ho sice můžeš zeptat, jestli to vyhrál nebo ne, on tě neví, neřeknu ti řekne, neví, protože. No, jasně, protože smlouva, a už se takhle neřeší. Kdyby Survivor se natáčel tak, že se to od ledna do dubna, do května natočí, dejme tomu, a začne se to vysílat od září tak Taky nikdo neřeší, hmm. že potkal Ivanu Jirešovou v divadle, uh -huh. protože ty nevíš vlastně, jako, kdo tam je. Musíš udržet to tajemství těch lidí, kdo ten kás vlastně vypustíš v srpnu, uh -huh. kdo je Survivoru, Čech. Česko je malý, takže jako něco se ví, ale to reálně jako uh -huh. to pustíš někdy v srpnu a vysíláš to od září do prosince. Dejme tomu. A to, že Ivana jako vypadla Vlastně tě už nemusí zajímat, protože ty lidi je vidí na ulici a vidí vlastně všechny na ulici. Mm. Toho vítěze. jo, jo, jo. jo musí se skrývat. Devo no. to, jestli by ty jeli a vydrželi toho půl roku jako držet. Já myslím, pusu že ne. Já myslím, a a neříct, kdo to vyhrál, to je jako další věc. Já myslím, že ne. To by to museli fakt jako být uh, necelebrity. Protože když tam budou celebrity, proto ten uh, masterchef funguje. jo. Jako třeba Roman Staša, než mi přiznal, že jako vyhrál, hmm. tak, mimo, tak mu museli vlastně jako. <laughs> já jsem ho měl tehdy ve studiu uh, a přišel ke mně uh, podle mě tři dny před vyhlášením. Hmm. A než mi vlastně jako řekl v rozhovoru, že jako kývil na to, že uděláme jako, že jako vyhrál, tak mu museli zavolat znovu, aby mu řekli, jo, dělej rozhovor s ním, jako, že jsi jako hmm. vyhrál, protože to. Daj až poté, jako a museli mu to schválit, protože se bál, že dostane pokutu a takhle to bylo vlastně jako se všema. Jasně. Jako, když jsme tady měli někoho, ty, ty jsi měla podle mě Besky tady, ne? Podle mě ty jsi dělala zbesky, uh, s Besky. No, času. já jsem dělala podle mě první rozhovor s Besky. A to ale nebyl jako ještě extra host vůbec. Na no, to bylo tady. To bylo tady, to bylo tady ale venku jsme to točili. Venku jste to točili, jo, že? to byl asi rozhovor, já nevím, na 15 minut. Protože vyhrála. Protože vyhrála a vůbec jsme ještě nedělali vlastně nedělali tady, tady, To, že jsme se no. seděli tady a měli ty lidi tady dlouho. A dělala si z Besky vlastně dva dny předtím, než vlastně jako reálně jako televizi vyhrála. A přijela prostě jako a musí to povolit nová, že jo a ty necelebrity jako do toho jdou víc, ty tam celebritám je to jedno, že jo, tu vidíš mm. tu Ivanu Jerešovou, ale já musím být v divadle, já musím no, být tohle. Ale třeba jako zrovna teda, jako nerada bych, aby mi Ivana Jerešová potom už nikdy nedala rozhovor, jo. A ale... Přijde sem do studia, tak. Já vím, ale zrovna jako mi přijde, že ona... Já, já nevím, jako proč tam byla. Protože tu televize Ona nová. Ona prostě nic jako nepředvedla. A... Žádný jako velký fyzický jako výkon, co se týče těch výzev a těch soutěží. A to dopředu, ale nevíš. Žádná jo. velká jako, uh, ta hra. To, ona, to Social... pojala, no jasně, ona to pojala... ona to špatně. Ona je jako herečka. Já teďka koukám na tu šestou sérii australského Survivoru. To je taky na voju, je to super. Mm -hmm. A je tam herečka, která je taková drobná, taková... No. Opěr, jakoby vylikaná Jakoby vylekaná, mm -hmm. že, že a chtěli ji vyhodit jako první. A ona má tak super sociální hru, že si všechny takhle omotala kolem prostu. Vlastně přesvědčila je, aby ji nevyhodila, aby vyhodili někoho jiného to se jí podařilo. se tam silný tým, začali vyhazovat postupně všechny ty, kteří jí chtěli, chtěli vyhodit, tak se všech zbavila, hmm. úplně všech. A teďka tam sedí, je vysmátá, ukazuje, jak se dokáže rozbrčet na povel v podstatě, <laughs> jak přetváří tam ten svůj falešný smích, kterým si získává ty chlapy kolem sebe. Jak ty soutěžící si myslí, že ona je taková nevinná tam vlastně jako takhle má všechny omotaný no. kolem prstu. A má před sebou štít, to má jednu jako takovou jako podnikatelku, to má štít před sebou a schovává se jako za ní. A já si myslím, že brzy vyhodí i jí. jako si myslím, že ji zradí jednu chvíli. A třeba se pletu, si myslím, že se to stane. Za starý času nemám, abych, abych sledoval 150 survivorů jako ne? na jedno. Já myslela, že to všechno stíháš. No. Máš na každý obrazovce jiný seriál. Máš takovou místnost doma s obrazovkama a sleduješ to všechno, ne? Já to koukám, tak když dám palačinky doma a když vyklízím myčku, tak to mám v uších. To seš dobrý. Já totiž jako, já asi jsem málo žena, ale já si neumím soustředit na dvě věci najednou. Takže ve chvíli, kdy něco vařím, tak se natolik soustředím na to, co... Vařím, že bych neposlouchala, co tam je. je. Jako musím sedět a koukat. Já tam jako podcast třeba v autě, hmm. že já vidět ten obraz, já koukám před jo, sebe jo, jo, a poslouchám, co mě Vlastně stejně co zajímá, říkaj. co, co říkají ty lidi. Vlastně mě nezajímá, co se tam děje, jak ta hra jako probíhá. Jo, jo, jo. Mě zajímá stejně, jako, co říkají. Hmm. A Ivana Jirišová to pojela špatně. No úplně. Jako tam Ona vlastně nevyužila ta, svého talentu. Nejvtipnější je, že nikoho nezajímá, že Ivana Jerešová má nějakou skrytou imunitu. Že nikdo se tím netrápí, protože všichni ví, že je neškodná a že stejně hmm. jako ji vyhodí. A až ji vyhodí, tak ona tu skrytou imunitu vezme někomu ji dá, protože ona nepočítá s tím, že má skrytou imunitu a mohla by ji zahrát. No jasně. Oni tam třeba nehledají vůbec imunitu. Hmm. Tam právě Teďka ty australský, ty logo, uh, chtěli ho vyhodit, tak vytáh imunitu a oni, ok, tak ho nevyhodíme, tak vyhodíme ho příště. A on šel zpátky do kmene a začal dát další monitu a našel jí a přišel tam a oni ho vyhodili a tak za další imunitu. Oni <laughs> na něj frag. koukali a oni na něj koukali a získal si respekt všech, protože no, prostě, říkají, že tebe, tebe, nejde vyhodit, prostě jako hmm. tebe nemůžeme vyhodit. A pak přišlo sloučení, že se takhle hmm. dostal do sloučení, protože ne, nezalekl se, Neposlal se z toho a šel hledat imunitu. A to je nikdo, imunitu nehledá. No, to není, že hledáš to je, to je imunitu pravda, no. na obřím ostrově, ne, tam máš vyhraničený prostě prostor, kde se můžeš pohybovat. A prostě hledáš, imunitu. kde může být imunita. Na stromě, že jo? Prostě Martin Prager. Podle no, mě... Vždycky tam, kde je to trošku asi divný, tak tam no, podezřelý místečko. No. A oni jako vůbec být. nehledají, indicie žádný. Jako oni jdou na jídlo a nehledají indicie, to rozumíš, prostě jako ne nepodívají se, kde co je, proto tam nikdo z nich neviděl podle mě Survivora, než tam šli, to neví, jak, ten, jak ta hra vlastně funguje. Teď hmm. stačilo se podívat na Loňský, když ten, uh, jak se jmenuje, uh, je s Angie, Jo, uh, Pepa Kurka. Pepa Kurka. Pepa Kurka našel prostě indici, někde prostě, když na něco čekal, jak tam viděl prostě indici, mm. tak si vzal. Musí se v koukat kolem sebe, prostě protože tam ty indicie jsou všude, že jo. Ta taky našla nějakou indici, když ona čekali na nějakou hru, tak tam prostě byla indicie. No jasně. Indicie jsou všude. Tak mm. Tačí se fakt jen fakt jenom koukat kolem sebe. Ale oni nemí vůbec. takhle jako klapky, prostě mm. oni koukají jenom před sebe, že? Prostě, se koukneš Kolím A což je jako zvláštní, Ech. že ani vlastně ty v uvozovkách normálové, jakoby, ne, to ne, zas ne. tak nehledají. kromě Veroniky, která už a se prokopala ty, tyho málem. Pane Bože, když mám skrytou indici, tak ji nezakopu nikde, ne? Zek... Co to je za logiku, kdyby tam někdo přišel? A je to začal... tele a teďka já už přemýšlím nad tím, jestli to jako celý není jako další nějaká habadura. Ne, hloupá. Nebo jestli jako fakt je to takový tele, že si nechala jako vodní stůl. Ona je hloupá. Já nevím. Nevím, tohle ne. přece neuděláš, když má přijít, to je to fakt... A jako pan nevěděl, že něco přijde, po? ale protože, když máš tu imunitu, tak si ji dáš do baťou přece, ne? No. Tak jako nic. Přišli se tam, přihlásíme spolu. Jo, vím to já, ty mě podrazíš já si, nebo, že tě a já, podrazím, že a já mu pak nedám hlas, jako... No, <laughs> ale <laughs> jak já bych podrazil každý? Reálně tam jako není život, tam jako nejdeš si do survivalu dělat přátelé. Jako teďka Sebastian, který za chvilku tady přijde, nejlepší kámoš s Mikířem a Martinem Prahrem. Nejlepší Mhm. Na život a na smrt? Přesně, protože by se nezradili nikdy. Tři bratři. No, přesně. Tam musíš přece jít před tu porotu a říct: Hele, já jsem udělal tenhle krok, tenhle krok, tenhle krok, tenhle krok. Tebe jsem vyhodil, proč jsem udělal tohle, tebe jsem vyhodil, proč jsem udělal tohle, tebe jsem vyhodil, proč jsem udělal tohle. Ty jsi si vůbec ani nevšiml, že jsem. To zařídil já. Hmm. A tady sedíte všichni, protože já jsem nejlepší. Hmm. Protože zatímco tady ten vedle mě se jenom vezl, tak já jsem takhle... No, ale zase jako ne... musí to být tak, že nesmí zase být jako totální hajzl, Aby ti jako ten hlas pak dali, že jo? No jasný, musíš jako... To je jako be... prostě... Je musíš to jako... kudličku. Mm -hmm. Jako... No tak uvidíme, co mám dneska očekávat v kanceláři. Kudličku. No, Doufám, že pořádno... nedostanu kudličku. <laughs> ne, ne, to je <laughs> ale Survivor jako v reálném životě, prostě jako nechceš jako dement, který prostě podráží lidi. Že? No i takový jsou. Ale do, no to je jasný, ale do Survivoru <laughs> jdeš s tím, že prostě jako, že ty lidi chceš podrazit. Jako, prostě no jako, jasně, jak... tak je to hra, no, tak hrá. máš hrát. A najednou ty pravidla jsou prostě, jako, že máš jako podrazit, prostě, ale jako nějak chytře, aby si to vlastně nikdo nevšiml. Přehrát, obehrát. Přelstít. Přelstít, podehrát. Přesně, opravdu jako všechno. všechno. A, a, ne jenom jako, kou by si vyhodil, jestli prágra nebo Miky, ale radši sebe než tyhle kámoše. <laughs> ne, no je to prostě, citlivý umělec. umělec. Je to citlivý umělec, buď není hodný. Jo, budeme, na všechny hodný. Jo, ode dneška. Ode dneška. Nebo od, od příště. No, možná, někdy prostě. Možná někdy. <laughs> <laughs> někdy. Tak zase příště u outsidera. A insidera.